Tak tady dobře. Hačí. Tak a Sofinko říkej. Maminka. Maminka. Tatínek. Tatíka. Babička. Babička. Dědeček. Řekni děda. Děda. No, děda řekni. Řekni děda. Ne? Tak udělej paci, paci. Paci, paci. A udělej vařila myšička kašičku na zeleném rendličku. A jak jsi veliká? Tak. A pošli pusinku. A co ještě umíš? Jak dělá kravička? A jak dělá pejsek? A jak voláme na kočičku? A jak dělá prasátko? Ne. A co ještě umíš? A to je co? Aha. A co dělá tatínek? Tatínek dělá hají. Spinka, že? A řekni Sofinka. A kolik máš ročku? Kde seš? Kolik máš ročku?